Dobrý den, jmenuji se Lada Peková a pracuji jako realitní makléřka ve společnosti Remax Deluxe. Tento krátký medailonek je věnován zejména občanům Medlánek, Řečkovic, Králova pole a blízkého okolí. V Medlánkách sama bydlím a proto se na tuto lokalitu specializuji. A protože je tu krásně, je zde i velká poptávka po bydlení. Proto se obracím na vás, majitele rodinných domů a bytů, kteří zvažujete prodej či pronájem své nemovitosti. Ozvěte se mi, ráda se s vámi potkám u šálku dobré kávy a probereme možnosti naší spolupráce. Moje reference si můžete ověřit na stránkách naší kanceláře nebo přímo na mém osobním webu. Těším se na vás.